On má v našem domě milenku Evu, já zase Hinka. Uzavřeli předmanželskou smlouvu o volné lásce. Ale máme dohodu, naše manželství tím nesmí trpět. A jednou ti začalo vadit, že spím s někým jiným než s tebou? To je válka v harému. Soudkyně Barbara. Premiéra dnes v 17.10 na TV. Chcete mít jistotu, že se v manželství vyhnete nevěře? Na to prý existuje jediný recept, a to smlouva o volné lásce. Podle psychologů je tento trend na vzestupu nejen v Americe, ale i v Evropě. Spočívá v tom, že manželé nebo partneři spolu uzavřou dohodu. Podle ní si oficiálně přiznají a tolerují své milence. Některé páry jdou ještě dál. Se svými milenci obývají jeden byt nebo společný dům. Jako v případě manželů Romana a Mariany. Volná láska ovšem nesmí propadnout chaosu a smlouva má pro všechny zúčastněné pevná pravidla. Jen tam mohou zajistit harmonické soužití všech. Jak to, že se tedy dnes Roman cítí jako paroháč? A proč se chce s Marianou rozvést? Soudkyně Barbara bude muset řešit rozpad netradičního manželství. Stačí na něj náš právní systém? Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Zahajují jednání v právní věci navrhovatele Romana Stacha proti odpůrkyni Mariáně Stachové, Rozené Valentové o návrhu na rozvod manželství podle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, na návrhu trvám. Mariana zničila náš vztah a měla by z našeho domu odejít. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Roman Stach, IT programátor, rozhodně není konzervativní nebo usedlý muž. V hlavě mu kromě digitálních inovací kraluje i svobodomyslný přístup k životu, k manželství a k sexu. Svou mladou ženu Marianu miloval a stále svým způsobem miluje. Proto ho zraňuje, když Mariana nepřistupuje ke smlouvě o volné lásce tak, jak se na začátku společně dohodli. Mariane dopřává odehživa všechno, včetně jejího milence. Proto je skutečně zklamaný, že ho přesto všechno zrazuje. Nechápu Romana, proč najednou začal žárlit. Nejsem mu přece nevěrná. Donedávna nám to klapalo. On má v našem domě milenku Evu, já zase Hinka. Věřím, že je všechno jenom nedorozumění, které se brzy vysvětlí. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy souhlasíte s podaným návrhem? Ne, nesouhlasím. Přijde mi to absurdní a nevidím důvod k rozvodu. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Zahradní architektka Mariana Stachová řekla svému muži ano pod jednou jedinou podmínkou. Nechtěla nikdy skončit jako její rodiče, kteří si díky otcovým nevěrám prošli v životě peklem. V dospívání se rozhodla tolerovat sexuální úlety svého otce. Litovala ale věčně podezíravou a stále hysteričtější matku, která tahala hlavu z plynové trouby. Mariana se rozhodla žít jinak a ve svém muži Romanovi proto našla pochopení. Jen přiznaná volná láska jim umožní být v manželství tolerantní, přející, bez ponižování druhého a bez lži. Až donedávna všechno fungovalo báječně. Mariana chce brát v životě všechno, ale sama přestává dávat. V životě jsem prošel už pár nevydařených vztahů, proto jsem bral volný vztah jako takovou geniální pojistku. Ale máme dohodu, naše manželství tím nesmí trpět. Ale mám pocit, že jsem se manželce už odcizil, že vůbec nejsem její muž, proto to chci skončit oficiální cestou. Pane právní zástupce navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, navrhovatel podává návrh na rozvod manželství. Manželství je bezdětné.
Podle předmanželské smlouvy, kterou podepsal navrhovatel i odpůrkyně, se manželé dohodli na fungování manželství podle principu takzvané volné lásky. Manželé si podle této smlouvy oficiálně tolerují své milence, kteří s nimi obývají jejich společný dům. Smlouva o volné lásce ale obsahuje podmínku, že manželé se sobě neocizí a pozornost budou dělit mezi sebe a své milence rovným dílem. Jen tak mohou zachovat funkční manželství. Smlouva dále obsahuje upozornění, že pokud se jeden z manželů druhému odcizí, odejde viník ze společného domu bez nároku na majetkové vyrovnání spojené s touto nemovitostí a bude souhlasit s rozvodem. Manželé smlouvu dobrovolně podepsali a nechali právně ověřit. Odpůrkyně smlouvu nedodržela, odejít ze společného domu však odmítá. Stejně tak odmítá ukončení manželství, které je podle mého mandanta nenapravitelně rozvráceno, jak podle nás vyplyne z dokazování. Požadujeme proto rozvod manželství a podle předmanželské smlouvy rovněž požadujeme, aby odpůrkyně opustila i společný dům, na který ztratila svým jednáním nárok. Děkujeme. Pane právní zástupce, já se zastavím u té poslední věty, kterou jste právě přednesl, aby tedy odpůrkyně opustila i společný dům, na který ztratila svým jednáním nárok. Pane právní zástupce, já upozorňuji tady pana navrhovatele, že soud nebude v tomto řízení řešit žádný druh majetkového vyrovnání. Ano, pokud není předložena smlouva dle ustanovení paragrafu 757 odstavec 1 písmeno C občanského zákoníku v písemné formě s ověřenými podpisy, lze majetkové vyrovnání řešit až po právní moci rozsudku, kterým je manželství rozvedeno. Já vám nyní dám prostor, abyste se poradil se svým mandantem, zdali bere část návrhu o nároku na společný dům zpět. Souhlasíme. Navrhovatel se v tomto soudním jednání bude domáhat pouze rozvodu manželství. Viník rozpadu manželství se podle předmanželské smlouvy bude muset vzdát nároku na dům tak jako tak. Děkuji. Dobře, děkuji. Tak, pane navrhovateli, postavte se. Tak, návrh na uzavření předmanželské smlouvy o pravidlech volné lásky. Pane navrhovateli, čí to byl nápad? Návrh jsem položil já na tu volnou lásku. Byl to tedy váš nápad, ano? Ano. Marianu jsem požádal o ruku, měla strach, nechtěla se vdávat kvůli manželství jejich rodičů, kteří měli spoustu problémů kvůli nevěrám. Tak jsem jí navrhl tuhle dohodu o volné lásce a viděl jsem to jako ideální řešení. Jo, ale neřídíš se tím vůbec. To ty jste neukočírovala, Mariano. To není pravda. Tak, pane navrhovateli, vy jste měli pravděpodobně oba jakési obavy z institutu manželství. Proč teda raději nezůstali jako partneři, kteří ten rozchod nemusí řešit právní cestou? Víte, no, dohoda o volné lásce je taková filozofie. Člověk není od přírody monogamní a ta volná láska tam nechává případný prostor pro to přibrat do vztahu ještě případné milence. A bral jsem to jako ideálním způsobem. A najednou ti Hynek začal vadit, víš? To ty jsi se změnila! Vy si myslíte, že je to vhodný vzorec lidského bytí, lidského konání, chování? Tak samozřejmě, když po tisíce a tisíce let jsme spíš žili jako takový kmen, a ne jeden chlap a jedna jediná ženská, že? A ten tu symboliku... A najednou ti to vadí? Nech toho! Teprve nedávno křesťanství přineslo symbol manželství jako jeden muž s jednou ženou na celý život. Pane navrhovateli, vy máte plné právo, plný nárok se vrátit jaksi v historii hodně daleko až do pravěku. Nicméně nezdělil jste mi odpověď, z jakého důvodu jste se rozhodli tuto svou volnou lásku posvětit manželstvím? No tak hlavně proto, že jsme se milovali, že jo? A taky kvůli dětem, který teda bohužel nemáme. A tak jsem navrhl Marianě tento volný vztah, že si nebudeme hrát na nevěry jejich rodičů a bral jsem to jako jediný způsob, jak předejít případným výčitkám a hroj na schovávanou. Jak dlouho tedy tento vzorec chování, tuto volnou lásku ve vašem manželství praktikujete? Tak první dva roky jsme spolu byli šťastní a pak to začalo tak trochu skřípat a v té postoji to nebylo úplně ono. Tak jsme si řekli, že nastal ten prostor pro to přibrat k sobě ještě někoho. Pane navrhovateli, kdo z vás, z vaší domácnosti, přivedl
prvního milence do vaší společné domácnosti? No tak vzhledem k tomu, že jsme nikdo nikoho nepodváděl, tak jsme si museli podat inzerát. Současně jsme si vydefinovali, koho hledáme, o co nám jde, že jsme manželé. Vy jste si podali inzerát, kde jste specifikovali, co všechno požadujete. Ano. Měli jste hodně zájemců? No tak hned potom byl maraton přijímacích pohovorů. Vy jste měli maraton přijímacích pohovorů, to znamená jakási forma konkurzu? No jasně, těch lidí bylo strašně, museli jsme je prosit. V podstatě jste vyhlásili výběrové řízení na milence. V podstatě jo. Dobře, tak pokračujte. Těch lidí bylo strašně, museli jsme je prosit a vysvětlit jim pravidla naší volné lásky a vyfiltrovat z toho případný perverzáky a tak, no. Tímto výběrovým řízením, o kterém jsme právě hovořili, prošli vaši dva současní milenci. Ano, vůči ním jste žádné výhrady neměli, navzájem jste si je schválili. Ano, akorát. Vy jste schválil milence paní odpůrkyni a ona schválila milenku vám. Ano, jenom moje milenka Eva je náhradnice za Žanetu, protože ta byla vyloučena ve třetím kole, protože se zdála Marianě moc vyumělkovaná. No a se divíš, v koupelně byla v půl dne? Měla strach, že by jí zabírala koupelnu. Vy jste s finálním milencem své ženy žádné problémy neměl tedy? V podstatě ne. Až teď ti začal vadit. Nech toho, Mariano, ty jsi to neukočírovala. Co blázníš, já vás miluju oba. Tak já chci jasnou odpověď, jste řekl v podstatě, že jste neměl problém s finálním milencem vaší ženy. Chci jasnou odpověď, měl jste s ním problém nebo ne? Neměl, je to taký mladý ucho, bral jsem ho jako mladšího brachu, důvěřoval jsem mu v podstatě. Dobře, takže kdy v tomto vašem soužití, zvláštním soužití, nastaly problémy? Asi před rokem a půl začali se spolu zavírat v pokoji a... Říká ten, co skoro nevíde od svý milenky. A po obědě si šeptali, to úplně nesnáším. To myslíš po tom blafu, co Eva uvařila, jak se to nedalo jíst, to myslíš? A potom začalo takový to jejich separé a to je podle smlouvy naprosto nepřístupný. Pane navrhovateli, vy se domníváte, že pravidla smlouvy o volné lásce, kterou jste před vstupem do vašeho manželství navrhl vy, zajistila delší trvání tomu vašemu manželství? Byl to celý omyl, ne ta dohoda o volné lásce, ale ten vztah s Marianou. Vůbec jsem si ji neměl brát. Najednou. Dobře, takže pane navrhovateli, děkuji vám. Můžete se posadit. Tak, paní právní zástupkyně odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. Děkuji. Vážený soude, má mandantka s návrhem na rozvod manželství nesouhlasí. Do manželského svazku vstupovala ujištěna, že jim smlouva o volné lásce pomůže překonat těžkosti, které se v budoucnu objeví. Konkrétně věřila, že zdárně překonají žárlivost a nevěru. Sama podle toho jedná a plně respektuje milenku svého manžela. Je proto přesvědčena, že nikoliv ona, ale manžel, tedy pan navrhovatel, z nepochopitelných důvodů porušuje předmanželskou smlouvu o volné lásce a žárlí. Má mandantka je dále přesvědčena, že svého manžela i nadále miluje a že jeho nespokojenost v manželství je dočasná a není ničím relevantním podložena. Dále má mandantka prohlašuje, že svému muži není a nemůže být nevěrná, protože nevěra v jejím svazku neexistuje. Proto požadujeme zamítnutí návrhu jako celého. Děkuji. Tak, děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. Paní odpůrkyně, vy s tím návrhem tedy nesouhlasíte, to znamená, že až takové problémy ve vašem manželství nevnímáte. Vy v manželství chcete nadále setrvat, ano? Ano, chci. Nejsme malé děti. A nevím, proč se mi manžel začal najednou vyhýbat. Věci se dají vyřešit a manželství můžeme zachovat. Říkáte, věci se dají vyřešit, to znamená, že vy jste se pokoušela s ním jeho výhrady řešit? Ráda bych, ale to by se musel taky ke mně chovat úplně jinak a ne odmítavě. Teď to bije do očí tohleto. A co? To je furt dokola. Najednou ti začalo vadit, že spím s někým jiným než s tebou? Tak už se vymáčkni, co ti vadí. Ne, to ne, na to jsem ti snad přistoupil, ale ty jsi se změnila. Chováš se jako puberťačka. Možná já jsem měl celou dobu jenom klapky na očích a teď jsem je sundal. Tak, podíváme se na celé vaše soužití z praktického hlediska. Jak vycházíte, paní odpůrkyně, s milenkou vašeho muže?
Tak s Evou jsme velice dobré kamarádky. Ze začátku jsme pořád seděli na zahradě, kláboli jsme o životě, o chlapech. Zahradu jsem sama navrhovala a jsem zahradní architektka, takže ona mi dost pomáhala a neumí vařit, ale jinak je moc fajn. Tak paní odpůrkyně, tady je evidentní to, že váš manžel, pan navrhovatel, je rozhořčen nad tím, že nemáte, neprojevujete dostatečný zájem o jeho osobu, naopak projevujete zvýšený zájem o vašeho milence, tedy, abych to řekla přesně, Hynka Čermáka. Co si o to myslíte? To vůbec není pravda. S Hynkem si spolu rozumíme, ale není to tak, že bych Romana nějak odstrkovala. Že byste ho takzvaně zanedbávala, ano? Ano, že bych ho zanedbávala. Dobře, to znamená, pokud tedy vy tvrdíte, že svého muže nezanedbáváte, věnujete se i svému milenci, tak jak to tedy v praxi vypadá? No, máme spolu takovou dohodu. V úterý, ve čtvrtek a v sobotu patřím Hynkovi, v pondělí, ve středu a v pátek jsem s Romanem. A v neděli to i pán Bůh odpočívá, že jo, tak to je na našem rozhodnutí. Paní odpůrkyně, já se vás musím zeptat. Vy jste právě vyslovila, že máte takovou dohodu, že máte určené dny, kdy se věnujete vašemu muži, máte určené dny, kdy se věnujete svému milenci. Ta moje otázka směřuje opravdu k těm sexuálním aktivitám. Vy se takto stýkáte s oběma muži velmi pravidelně? Tak nejde jenom o sex. Někdy se mě třeba taky nechce, že jo? Někdy jenom jdeme ven, nebo koukáme na televizi, nebo všichni společně grillujeme na zahradě. To jsou jenom orientační dny. Dobře, děkuji vám, paní odpůrkyně. Děkuji. Pane právní zástupce, navrhovatele, vy máte otázky k paní odpůrkyni? Ano, děkuji. Paní odpůrkyně, můžete nám říci, proč tím vaším, řekněme, výběrovým řízením prošel zrovna pan Hynek Čermák? No proč? Líbil se mi na první pohled a při rozhovoru s ním jsem zjistila, že vůbec není blbej. Tak to gratuluju. A on je asi o 10 let mladší než vy, je to tak? No o 9, no. A váš manžel je asi o 10 let starší, čili ten rozdíl činí plus minus 20 let, je to pravda. Můžete nám říci, v čem se ještě liší váš manžel od vašeho milence? Hynek je pozornej, nosí mi kytky a vůbec je okouzlující. No tak je romantik na rozdíl od tebe, ale ty máš zase jiné přednosti. No jistě, jistě, k tomu se dostaneme později, ale chcete nám říct, že oba muže milujete stejně? Ano. Určitě? Samozřejmě, že ano. Dobře, ptám se. Já jsem ovšem zjistil, že váš muž platí většinu výdajů na provoz domácnosti a dokonce s velkou měrou zaplatil rekonstrukci vašeho společného domu. No, to je pravda. Roman už léta vydělává víc jako programátor. No, to souhlasí, kdežto vy jste investovala maximálně tak do, řekněme, kosmetických úprav vaší zahrady, že? Kosmetických? Udělala jsem z gruntu celou zahradu, úplně nově. Je to moje hobby. Ale jsme manželé, takže příjmy a výdaje počítáme společně. No, to vám jistě vyhovuje, že? O to byste nerada přišla. Obzvláště, když váš milenec teprve studuje. Studuje, tuším, na zemědělské fakultě obor lesnictví. Heleďte se. Nesnažte se tady ze mě udělat zlatokopku. Roman, když jsme se brali, tak jsme předtím pár let spolu chodili a viděl, kolik vydělávám. Je to třeba nárazově a nevydělávám jako on, ale Hynek s tím nemá absolutně nic společného. Jistě. Takže u vašeho milence vám nepochybně imponuje vztah k přírodě, protože jste zahradní architektka. Ovšem, u vašeho manžela je ten velký benefit ve formě těch peněz, že? No, jak se mimochodem stavíte k té situaci, kdy váš milenec, pan Čermák, do společného rozpočtu domácnosti téměř ničím nepřispívá, respektive dva poslední měsíce nezaplatil opravdu vůbec nic? No tak je to nepříjemný, skončily mu sezónní brigády.
Mm-hmm. A to je jistě smutné, ale máte dojem, že to je v pořádku, aby váš manžel živil vašeho milence? No tak není to v pořádku, ale Hynek to doplatí. Nejsme přece na nějakým úřadě, tak můžeme chvíli počkat. Tak měl něco ušetřeno a něco se mu půjčila. No tak mně to přijde poměrně nepatřičné tedy. Vy tady mluvíte o příjmech a výdajích, ale víceméně jdou veškeré výdaje na bedra mého mandanta. A s tím nedoplatkem, který jsme tady zmiňovali, se to už opakovalo několikrát. Váš milenec prostě není finančně, řekněme, zdatný, aby vám nějakým způsobem pomáhal. Takže možná vám stojí za to se ho držet jako milence, protože nepochybně má jiné přednosti, ale zároveň nechcete opustit svého manžela, protože tento v podstatě celé živí, že? Můžete mi vysvětlit, proč tedy odmítáte rozvod s mužem, kterého zanedbáváte, který už vám nedůvěřuje a který vás v podstatě už nechce? Ale teď on mě chce, to by takhle nežárlil. Donedávna nám to všechno společně klapalo. Já pořád nevím, co se děje a nechápu, tomu rozvodu prostě nerozumím. No. A chtěla bych zjistit, proč. Čemu nechápeš, teď to bije do očí? Je to furt to samý dokola, Mariano. Klid. Já se tedy také divím, že to nechápete. Podle mého názoru spíš předstíráte, že nerozumíte. Možná by totiž nebylo od věci, kdybyste se trošku zamyslela sama nad sebou a nad svým přístupem. Já mám totiž celkově jednoduchý dojem z toho, že váš manžel má fungovat pouze jako pokladna. To je vše. Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke své mandantce? Ano, mám. Děkuji. Paní odpůrkyně, prosím, popište nám přesně, kdy a jak začalo vaše údajné odcizení s vaším manželem. No tak, začalo to tak asi před 3 měsíci. Rozhodně to není půl roku. Začal se mě vyhýbat, začal být náladovej a vůbec prostě si mě přestal tak všímat. No a znepokojilo vás to nějak? No tak ze začátku ne, že jo, říkala jsem si, třeba nemá zrovna na mě náladu, něco mu přelítlo přes nos, prostě jsem to neřešila. A nenapadlo vás se zeptat na manželovo rozladění jeho milenky Evy? Napadlo asi tak před měsícem, ale Eva mi řekla, že Roman má nějaký drobný intimní problém a že to řeší s doktorem. To neřekla, to je nesmysl, co si to vymýšlí? No to mi teda řekla. Paní odpůrkyně, při vší úctě k vám, nepřijde vám přinejmenším divné, že s vámi váš manžel z ničeho nic přestane komunikovat, nějak vám to nevysvětlí, neobjasní, vše, co se děje ve vašem domě, vám sděluje jeho milenka Eva, navíc s jejími názory se váš manžel nějak nesotožňuje. Nepřijde vám to divné? No tak nechtěla jsem ze začátku do toho nějak moc rýpat, ale pak mi to začalo trošičku vrtat hlavou. Dobře, já se zeptám úplně na rovinu. Nemyslela jste si ani na chvíli, že by za vašimi problémy v manželství mohla právě milenka Eva? No jak, s Evou jsme prostě dobré kamarádky a donedána nám to všem klapalo. Nepřišlo mi to divný. Děkuji. Já nemám na moji mandantku další otázky. Dobře, děkuji vám, paní odpůrkyně. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, chcete pokračovat ve výslechu pana navrhovatele? Ano, děkuji. Postavte se. Pane navrhovateli, jak si vysvětlujete tak protichůdné informace o vašem zdravotním stavu a o vašem chování? Nevěřím, že by Eva něco takového někdy řekla. Žádné intimní problémy nemám. A pokud to řekla, tak to řekla proto, aby mě chránila, abych nemusel být s Marianou. Cože? To je od ní šlechetné. Já to tedy považuji za jakési vaše přiznání. Vy dáváte své milence přednost před vaší právoplatnou manželkou, ale nezlobte se na mě, tím pádem porušujete předmanželskou smlouvu o vaší volné lásce. Chová se jako puberťačka, ukluje mě v posteli, to nikdy nedělala. To, že se ti zeptám, že jestli se ti něco líbí a nebo nelíbí? Mariano, tady nejsme na sexuálním školení, já nevím, proč by se měl najednou měnit svůj styl. Doteďka si s tím ty, ani žádná jiná neměla problém. A už vůbec nevím, proč by se v posteli měl chovat jako Hynek. Hynek mě učí, abych se to líp užila.
Už jsme tady zase u toho, pořád dokola, furt dokola, každá její třetí věta končí slovem Hynek. Pouští mi filmy, který pustil Hynek, bere mi na místa, kam jí vzal Hynek a povídá mi strašně vtipný vtipy, který řekl Hynek. Tak jsem si myslela, že ti to třeba pobaví, když přijdeš na něco jiného, taky. Pane Nerohoteli, z toho vašeho dlouhosáhlého monologu, který jste tady nyní řekl, mi vyplývá pravý důvod, proč jste podal dnes žádost na rozvod. Vy totiž na mladšího milence své manželky jednoduše žárlíte. Žárlíte na to, že je mladší. Já tomu teda nerozumím, protože před chvíli jste ve výpovědi paní soudkyni řekl, že ho považujete za svého mladšího bratra. Nezlobte se na mě, ale vy jste přišel s tím nápadem o předmanželské smlouvě, o volné lásce. Vy byste si jako dospělý člověk za ní měl nést následky a měl byste plně respektovat milence vaší manželky, stejně tak jako ona plně respektuje vaši milenku. Vy jste ten, kdo tady zanedbává svoji manželku, ne ona. Děkuji, já nemám další otázky. Pane právní zástupce, máte otázky ke svému mandantovi? Ano, děkuji. Pane navrhovateli, vy jste přesvědčen, že vaše žena už vás nemiluje. Ta sice tvrdí opak, ale vy jste si jistý, že už tomu tak není. Má jiného muže, do kterého se podle vás zamilovala. A i s ohledem na to, že nemáte žádné děti, tak necítíte potřebu v manželském svazku zůstat. Je to tak. Můžete ještě něčím doložit svá tvrzení o, řekněme, odcizení vaší manželky? Ano, můžu. Eva mi říkala, že Mariana sice na oko se tváří, jako že mě bere takový, jaký jsem, ale za zády mě šeredně pomluvá. A to je jako kudla do zad. Tože? To není pravda? To si ta mrcha vymyslela? Já se teď neptám, děkuju. Můžete nám říci, co konkrétně o vás vaše žena vypráví? No, že bych si mě dával občas panáka, jinak mě ty moje dny nepřejdou. Že můj vkus rovná styl a la praděda Alois. Že nemám říkat žádný vtipy, protože za rohem není pointa. Že se směju, jako když hrbatý padá ze schodů. Že v noci troubím jako slon na savaně a že mu nesnese moje kamarády, protože jsou ještě větší mimoni než já. Je to vážně tolik, že už to tady dál nechci rozebírat ani. Ale to jsem řekla tenkrát, když jsme s Evou kecali na zahradě ze srandy, no, o chlapech. Dobře. Doslechl jste se někdy, že by snad podobným způsobem o vás mluvila vaše milenka, byť třeba i v humoru? Ne. Ne? To určitě neudělá. Eva je spíše empatická, moc toho nenamluví. A když je s Marianou, tak mluví Mariana. To není pravda. Pro jistotu se zeptám, jestli to třeba nemůže být tak, že by vaše milenka záměrně očerňovala vaši ženu, protože prostě žádný. Ne, to je nesmysl, tomu nevěřím. Přesvědčil jsem se o tom sám, nedávno jsem je slyšel na zahradě. Mariana si myslela, že nejsem doma. Ale to ona mě tam vytáhla na tu zahradu, když jsem v kuchyni brečela, že sakra nevím, co se s tebou děje. Já teda rozumím tomu, pane navrhovateli, že vás samozřejmě ta ošklivá slova vaší ženy zranila a že to je jeden z důvodů, proč jste ztratil vlastně důvěru ve svou manželku. Navíc jste došel podle mě oprávněně k přesvědčení, že vaše žena vás pouze využívá, protože máte nadstandardní příjmy. Myslíte si, že je možné, že byste nějakým způsobem onu důvěru obnovil, nebo že je možné ji znovu vybudovat, nebo je tady nějaká šance, že byste měl v úmyslu se k vaší ženě vrátit z důvodu, že byste jí opět začal věřit? Zkoušel jsem to, ale už jí prostě nedokážu věřit. Mariana se změnila a miluje Hynka. Chci, aby odešla, jednou pochopí, že to bude lepší pro nás, pro oba. Vy jste se fakt proti mě spřáhli. Dobře, děkuju. Nemám další otázky. Tak děkuji vám, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Evu Loskotovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, před jednáním jste byla poučena o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Také jste byla poučena o tom, že nesmíte zamlčet nic, co o projednávaném případu víte. Poučení jste rozuměla? Ano. Dobře, děkuji vám. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem milenkou pana Romana Stacha a s paní Marianou jsme spolubydlící a přítelkyně. Zapomeň ty, intrikánko. Tak. Paní svědkyně, z jakého důvodu jste se ocitla v domácnosti manželů Stachových a co jste od tohoto netradičního soužití, či tedy vztahu s panem navrhovatelem, očekávala?
Tak před 2 lety jsem odpověděla na inzerát Romana Stacha. Víte, bylo mi 36 let a v minulosti mi zkrachovaly 2 vztahy kvůli partnerově milence. Zaujala mě proto otevřenost manželů Stachových. Líbilo se mi, že bych si pozici milenky mohla vyzkoušet i já. A taky už nevěřím na monogamní vztahy, je to lež. Paní svědkyně, jste tedy součástí domácnosti manželů Stachových. Jak podle vašeho názoru tento polygamní experiment funguje? No, tak musím vyslovit obdiv k toleranci obou manželů. Ne každý by tohle dokázal. Z čeho podle vás pramení ty problémy, které mezi sebou v současné době mají pan navrhovatel a paní odpůrkyně? No tak upřímně, já se do toho nechci moc smíchat. Najednou, viď? Najednou děláš nezájem. Tak, vy jste řekla, že se do toho moc nechcete míchat, nicméně vy jste součástí těch problémů, které mezi sebou mají, tak já vás zažádám o odpověď. Tak dobře, já si myslím, že Mariana je dost odlišného založení než Roman a že by jim to stejně dříve nebo později začalo skřípat. Vy se tedy domníváte, že vy jako milenka pana navrhovatele a milenec paní odpůrkyně v tomto skřípání, jak se to nazvala, nehrajete nějakou zvláštní roli? No tak je pravda, že jsem si také všimla, že Mariana je z Hinka úplně poblázněná a že ve srovnání s ním hraje její manžel už druhořadé housle. Co to tady vykládáš? Paní svědkyně, mě zajímá odpověď na situaci, kdy jste měla zapřít tedy pana navrhovatele před paní odpůrkyní kvůli jakýmsi intimním problémům. Můžete se k tomu vyjádřit? Lhala jsem. Viděla jsem, že Roman trpí jak zvíře chováním Mariany a Hinka. Nechtěl za celý večer poslouchat, jak je Hinek báječný a co všechno spolu s Marianou prožili. To znamená, že pan navrhovatel vás nepožádal o to, abyste ho zapřela před jeho ženou? Nepožádal. Dobře. Já jsem viděla, že mu není dobře, že potřebuje klid a že chce být sám. Má to už vážně dost. Mezi námi je takové hezké souznění. Často si totiž rozumíme i beze slov. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Pane právní zástupce navrhovatele, navrhl jste předvolání svědkyně. Můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, objektivně je nutno uvést, že vy jako milenka pana Stacha můžete být proti paní odpůrkyni zaujatá. Můžete to zkusit nějak vyvrátit? No to asi nemůžu, ale já už nevěřím na monogamní vztahy. A nechci Romana jenom pro sebe. I kdyby byl jenom se mnou a Mariana odešla, stejně by mezi nás časem přišla nějaká jeho nová milenka, to je mi jasné. Takže opravdu primárně netoužíte potom, aby paní Stachová odešla ze společné domácnosti. Je tomu tak? Ne, to nechci. Bylo nám spolu společně opravdu dobře. Přála bych jen Marianě štěstí s Hinkem, když jsou spolu tak sladění. To si strč někam, tyhle ty svoje. S Romanem už si nemají moc co říct, to je evidentní. A v rámci vašeho společného soužití opravdu nikdy nedocházelo k žádným hádkám? Vycházeli jste prostě v pohodě, bychom řekli? Ne, nikdy. Já mám Marianu opravdu ráda. Mariano, já jsem ti nechtěla ničím ublížit. Říkám prostě jenom, jak se věci mají a Roman už s tebou není šťastný. To si strč někam, byl to pěkný podraz tohleto. Pokračujte. Děkuji, já už nemám na svědkyni další otázky. Dobře, děkuji vám, v tom případě paní právní zástupkyně. Máte-li otázky, můžete začít. Děkuji. Paní svědkyně, vy tvrdíte, že máte paní Stachovou ráda, že jste kamarádky, i když se s ní tady dělíte o jejího manžela. Pan Stach nám tvrdil, že nemáte ráda drby a pomluvy, že se jich nijak neúčastníte. V tom případě vysvětlete soudu, proč panu Stachovi tlumočíte důvěrné rozhovory, které vedete s jeho manželkou? Jaký k tomu máte důvod? Tak Roman chtěl, abych mu řekla, co si myslím. Chtěl,
abyste mu řekla, co si myslíte. No, nezlobte se na mě, ale něco jiného je váš názor na vztah, do kterého vám nic není, protože vy máte dodržovat předmanželskou smlouvu o volné lásce, kterou manželé sepsali. A něco jiného je vyzrazování důvěrností. O tom mluvím. Vy totiž vyzrazujete manželovi důvěrnosti, které vám sdělí jeho manželka a na to nemáte právo. Navíc manželka tomu není přítomna, takže nemůže vaše důvěrnosti, které vyzrazujete, nějak vyvrátit, upravit. Nemůže se bránit. Roman se nakonec stejně sám přesvědčil, co si o něm jeho žena myslí. To máte pravdu. Já děkuji, že to zmiňujete. Vy jste totiž paní Stachovou vylákala do zahrady, kde jste ale předtím vylákala jejího manžela, aby vás mohl tajně odposlouchávat. To vám přijde normální? Tak já vím, jak to možná vypadá. No, přesně tak to vypadá, ano. Ale myslela jsem to dobře. Chtěla jsem spíš věci urovnat. Mariana mohla o něm mluvit úplně jinak, ale nemluvila. Nemluvila, víte co, paní svědkyně? Ono to vypadá trošku jako telenovela. Nejlepší kamarádka, údajná nejlepší kamarádka, vyláká svoji sokyni do zahrady, kam už ale předtím vylákala jejího manžela, aby mohl tajně odposlouchávat důvěrnosti, které manželka sdělí své nejlepší kamarádce. Nezlobte se na mě, ale mně to přijde jako dobře promyšlený plán. Jak dlouho už chcete paní odpůrkyni z domu pana navrhovatele odstranit? Námitka, svědkyně podsouvá ničím nepodložený úmysl. Tak, paní svědkyně, námitka se zamítá. Paní svědkyně, odpovězte na otázku. Tak já na ničem nepracuji. Mariana už Romana nemiluje. Jak to můžeš říct? Mariana Romana nemiluje. A to jste na to přišla jak? Aha, pardon, já se omlouvám. Já jsem zapomněla, že vy asi díky vašim předešlým zkrachovalým partnerským vztahům jste se stala expertkou na mezilidské vztahy, že? No, paní svědkyně, vy jste sama uvedla, že jste si vždy chtěla vyzkoušet roli milenky, je to tak? A nechcete si náhodou nyní vyzkoušet, jaké to je, když se manželce budete mstít jako milenka za vaše předešlé zkrachovalé vztahy? Já se mstít nechci. Ne? Je mi z toho všeho spíš nevolno. Opravdu je vám nevolno právě z toho? Námitka, moje kolegyně vyvíjí na svědkyni nátlak. Dobrá, já námitka se přijímá. Nemáte další otázky? Ne, nemám další otázky, abych ráda počkala na výslech námi předvolaného svědka. Dobře, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Hynka Čermáka. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, před jednáním jste byl poučen o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano, byl. Také jste byl poučen o tom, že nesmíte zatajit nic, co o projednávaném případu víte. Tomu poučení jste rozuměl? Ano. Dobře, děkuji vám. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem oficiální milenec od Půrkyně a Evu a Romana poznám, samozřejmě bydlíme spolu. Dobře, děkuji. Pane svědku, vy víte, proč vás strana paní odpůrkyně nechala předvolat nebo navrhla k předvolání ke svědecké výpovědi v tomto jednání? Samozřejmě, já taky bych k tomu něco řekl. Tak začněte tím, že mi odpovíte tedy na otázku, z jakého důvodu jste se ve svých 20 letech, tedy pokud se nepletu, ve svých 20 letech ocitl v domácnosti manželů Stachových. Vyhrál jsem konkurs. Tak a ptám se na osobní důvody? Víte, přišlo mi to jako dobrý úlet. Vždycky jsem toužil žít v nějaký free komunitě a tento nápad se mi líbil, tak jako Mariana. Tak předpokládám, že víte, že se projednává rozvod manželů Stachových, tedy pana navrhovatele a paní odpůrkyně. Jak byste přesněji definoval svůj vztah tedy k paní odpůrkyni? Vy jste řekl, že jste oficiální milenec. No, máte, je to výborná kromě toho ženská. Ještě, je to výborná ženská, dobře. Máte ještě jiný vztah k paní odpůrkyni? No, mám ji rád. A kromě paní odpůrkyně máte ještě nějaký jiný vztah? Ne, zatím nemám. Dobře, co očekáváte přesně od vztahu s paní odpůrkyní? Tak nevím, co bude zítra, za týden nebo za měsíc, ale do toho vztahu jsem šel proto, protože tu nikdo neočekává nic ode mě a nikdo mi nic nebude diktovat. A proto jsem se rozhodl, že do toho půjdu.
Jinými slovy, pokud tomu dobře rozumím, vy se nehodláte trvale vázat. To znamená, že nepředpokládáte, že opustíte dům s paní odpůrkyní a budete tvořit jakousi společnou budoucnost. Možná to bude znít sobecky, ale jak jsem říkal, do toho vztahu jsem šel proto, protože mi to nikdo nebude linkovat moji budoucnost a neočekává ode mě žádné pravidla, jako že nebude očekávat ode mě nějaké věci, co se týká rodiny, protože to už je mezi těmito dvoumi. Vy jste do toho vztahu, pane svědku, rozumím tomu správně, vstoupil proto, že paní odpůrkyně je zadaná a to znamená, nebude mít nároky na vaši budoucnost. No, přesně tak. Dobře. Děkuji, pane svědku. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, navrhla jste předvolání svědka. Prosím, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, co nám můžete říct k obvinění mé mandantky, tedy paní odpůrkyně, že začala dávat přednost vám a svého manžela zanedbává a tím porušuje smlouvu o volné lásce? Ale přijde mi to úplně jako vykonstruované. Proč si to myslíte? No, protože Mariana to dělí přesně tak, jak jsme se dohodli na začátku domluvy a to jsou fakta. No a proč má tedy pan navrhovatel dojem, že mezi vámi se vytvořilo nějaké spiklenecké, milenecké pouto, které ho ponižuje? To je nesmysl. To už je jeho nesmyslná dojmologie. Někdo mu zajisté už dává brouky do hlavy. Můžete se tady o to své tvrzení o něco opřít? Máte nějaká fakta? Podívejte se, s Marianou se nechováme jinak, než jsme se chovali na začátku našeho vztahu. Než jsme začali teda spolu spát, že jo. A bylo to něco novýho, vzrušujícího, jiného. Ale víte, už po dvou letech společného soužití ty hormony lásky už mizí, než aby začaly růst. A nám někdo bude říkat, že jsme se najednou do sebe zamilovali a že máme oči jenom pro sebe a že všechno ostatní jde mimo nás. To je naprostá hovadina. A jak si tedy vysvětlujete obvinění pana navrhovatele? Takže se Roman, ne Mariana, dostal dost pod vliv své milenky, která ho proti nám očkuje a že to neukučíroval on. Takže vy chcete tvrdit, že pan navrhovatel je ve vleku své milenky a že jí dává přednost před svojí právoplatnou manželkou? Podívejte se, Roman je jako fakt machr přes počítače, ale co se týká žen, je úplný ňouma. Jako co si to dovoluješ, ty utřinuce? Však nerozeznáš geparda od gorily. Cucáku. Pane svědku. Sorry, Romane, ale jako já jsem měl víc žen jak ty a to si o dost starší ode mě. Pane svědku, vy tedy z konfliktu mezi manželi obvinujete navrhovatelovu milenku Evu Loskotovou? Jo, to obvinuju, ale jsou tu důležitější věci, které bych rozebíral. Marianine chování prostě nemusí být vždycky podle předpokladu tedy Romana, ale to ještě není. Zeptám se teď úplně možná odjinut. Má mandantka údajně svého manžela šeredně pomlouvá. Řekněte nám svůj názor na toto. Tak to je lež. No a co se týká té zahrady, oh bože, kdo by někdy kriticky nerozebral svého milence anebo partnera? Taky bych nechtěl slyšet, jak o mně mluví mé bývalky. Někdy vás vychválí do nebe a někdy vás prostě chtějí 2 metry pod zem podkopat. Ano. Prostě je to podle momentální konstelace a Roman si vybral fakt blbej den. Ale když mám být upřímný, tak si myslím, že to není v pořádku, že to je intrika z Eviné strany. Nesmysl. A nyní se vrátím zpět k tomu obvinění. Pane svědku, proč by to žena, která s vámi 2 roky zcela bez problémů funguje ve společné domácnosti, dělala? Protože to je válka v harému, chce být na Marianině místě. Ty chceš být ta první žena. Není pravda. Proč by to dělala? To je nesmysl. Pane svědku, ale paní svědkyně nám tvrdila, že k monogamnímu vztahu už nemá důvěru, tak opravdu proč by to dělala? Proč by náhle usilovala o to, aby byla první v harému, jak jste řekl? No, protože chce Evu vyhnat z domu a Romana mít pro sebe. Tomu nevěřím. Vy tedy chcete říct, že paní svědkyni už nevyhovuje role milenky. Přesně. Takže jde snad o majetek pana navrhovatela? No, i o majetek, ale víte,
Ona chce zabezpečit svoje dítě, které již 3 měsíce čeká tady. Blbost. S Romanem. Cože? A jak říkám, je to válka v harému. To je blbost. Tak, evidentně, pane svědku, pan navrhovatel neví, že může být tedy nastávajícím otcem. Jak to víte vy, když to neví sám navrhovatel? Podívejte se, o ženských už nějakou dobu něco vím a to, co se tu odehrává, mi prostě nepřijde normální. A tak jsem prohledal Evin pokoj. Cože, ty ses mi hrabal v pokoji? Jo, a ani jsem nemusel chodit do kabelky. Šel jsem do šuplíku, kde jsem prostě našel úplně čerstvý průkaz těhule, který jsem samozřejmě odfotil a vytištěný jsem vám ho donesl. Tohle to je vtip? Proč mi nic takového neřekla? Ale nevím, jestli to je dítě Romanové, hej? Ale já si myslím, že jo. Já jsem o to přesvědčený. Vždyť má ve smlouvě, že užívá antikoncepci. Já jsem o to neměl tušení, Mariano, opravdu. To si strč někam. Mariano, klid, myslím si, že ho Eva s tou antikoncepcí podvedla. Normálně jste mě chtěli vyštípat z baráku. Nepřísahám, já o tom opravdu nic nevím, Mariano. Romane, ty jsi naivka. Eva chce dítě, tykají biologické hodiny. Tohle je normální komplot. Tak, já vás všechny požádám, abyste se uklidnili. Paní právní zástupkyně, máte nějaké další otázky? Paní soudkyně, ráda bych tento těhotenský průkaz založila krátkou cestou do spisu, pokud tedy mohu. Přistupte. Pane právní zástupce, chcete nahlédnout? Ano. Děkuji. Ano, vy jste vytvořila fotokopii, bude založeno tedy jako listinný důkaz, můžete se vrátit na místa. Máte-li další otázky, můžete pokračovat. Ne, děkuji, nemám. Po výpovědi tohoto svědka si myslím, že bylo řečeno vše. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkovi? Ne, děkuji. Já bych se rád poradil se svým klientem. Ano, prosím. Vážený soude, po této poněkud nečekané a zásadní změně situace bych chtěl můj mandant vzít návrh na rozvod zpět. Neměl totiž dostatek informací. Nemám tedy žádné otázky na svědka. Tak ty najednou nechceš rozvod? Víš co, vem si svoji pokryteckou milenku a táhni, já s váma pod jednou střechou nebudu. Tak, paní odpůrkyně, postavte se. Vzhledem k tomu, že je to docela vypjatá emotivní situace a docela vypjatý emotivní moment v tomto vašem netradičním soužití, já vám pořádku pokutu v tuto chvíli neudělím, nicméně vás upozorňuji, že kdyby se to mělo opakovat, tak vám tu pořádku pokutu udělím. Můžete se posadit. A ještě mám jedno konstatování. Pokud tedy nyní podáte protinávrh, tedy návrh na rozvod manželství vy a váš manžel nyní nebude souhlasit, budeme o vašem protinávrhu jednat. Ale bez emocí, v klidu, podle pravidel soudního líčení. Takže vám doporučuji, abyste se uklidnila. Ano? Ano. Dobře, děkuji vám. Pane svědku, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Nyní dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy, pane právní zástupce. Můžete začít. Vážený soude, můj mandant přehodnotil situaci a i přesto, že není jisté, jestli dítě, které očekává zde přítomná milenka, je nebo bude jeho, rozhodl se vzít návrh na rozvod manželství zpět. Domnívá se totiž, že zde přítomná milenka měla silný motiv k tomu, aby manželství rozvrátila a aby vybudovala nedůvěru mého mandanta vůči své ženě. Můj mandant věří, že společnými silami budou schopni začít znovu a dát vše do pořádku tak, aby to vyhovovalo všem stranám. Děkuji. Tak děkuji vám. Paní právní zástupkyně, vaše vyjádření? Vážený soude, my souhlasíme s návrhem protistrany. Dobře, děkuji. Tak, pane navrhovateli, postavte se. Vy tedy skutečně trváte na zpětvzetí návrhu? Ono trvám, měl bych být na
Evu naštvaný, ale čeká moje dítě a hází s ní hormony. A já věřím, že Marian s Marianou se budeme dále milovat a budu mít jednou dítě i s ní. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Paní odpůrkyně, postavte se. Berete zpět vzetí návrhu na rozvod manželství na vědomí a souhlasíte s ním? Ano. Dobře, děkuji. Paní odpůrkyně, ještě se vás musím zeptat, zdali jste si naprosto jistá, že nehodláte vznést protinávrh? Ne, nechci. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit. Soud rozhodne. Jak rozhodne soudkyně Barbara dnes? Dozvíte se už za chvíli. Přítomní vyslechněte usnesení soudu jménem republiky. Zpětvzetí návrhu se připouští a řízení se zastavuje. Jelikož navrhovatel vzal návrh na rozvod manželství zpět, odpadl předmět sporu. Za této situace soud řízení zastavil. Děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít. Mariana nakonec svůj návrh na rozvod s Romanem nepodala. Do roka totiž porodila Kristýnku. Jen musela nechat ověřit, zda otěhotněla s Romanem nebo s Hinkem. S Evou se přes počáteční vzbouřené emoce udobřila a vzájemně si hlídají své děti. Hinek mileneckou komunitu brzy opustil, přestože je biologickým otcem Kristýny. Jezdí ale za všemi na návštěvu a je dětmi považován za dalšího strýčka. Mariana si totiž brzy našla za Hinka přes inzerát náhradu. Společný dům se tak zřejmě dočká ještě dalších překvapení.